A moje jméno je Martin Soukup a dneska jsem si pro vás připravil prezentaci na téma Google Mapy zdarma a legálně. A obsahem této prezentace bude, kdy můžu využívat, tak abych byl záběr, kdy můžu využívat Google Mapy zdarma, za co všechno platím, když už se rozhodnu využívat, a kde jak se dají ušetřit dotazy na API, abych se zase vrátil do toho režimu zdarma. A jak už to nemůžu ohekovat, co už není legálně, za co by mě mohlo něco postihnout. A nakonec vám předvedu náš ukazkový případ, který jsme tady řešili. A chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás se tady v uplynulých dvou měsících s tímhle tím potkal, jestli můžete zvednout ruku. Jo, taky vás docela dost. A jenom abych uvedl, co se stalo, tak zhruba v polovině prázdnin Google změnil podmínky používání Google Map. A máme Google Cloud Platform. A co se stalo, tak vlastně pokud používáte Google API nějakým způsobem, a tak je to spoplatnění. A když se nedostanete na ten limit, který tam je, ten vám řeknu za chvíli, a tak musíte mít založený účet na Google Cloudu, musíte tam mít připojený klíče, musíte tam mít zadanou kreditku a nejlíp si tam nastavit limity, jinak se vám stane tady tohle. A takže tyhle všechny údaje tam musíte poskytnout a je to taková politika Google, protože Google zjistil, samozřejmě spousta lidí Google Mapy využívá a byla by hrozná škoda z nich trochu peněz nevyždímat. Takže to se teďka stalo. Kdy můžu Google Maps využívat zdarma? A zdarma je můžete využívat, pokud se vlezete do free limitu $200. Takže vy půjdete na ten Google Cloud platform, dáte tam tu kreditku, vyplníte všechny údaje a potom získáte za $200, což je ten free limit, 100 000 statických map, 28 000, jsou to všechno dotazy na API, 28 000 dynamických map, 40 000 geolokace, geocoding a 20 000 direction. Máte tenhle ten free limit, super je to nastavit a hlavně to, že vám to bude hlídat, že je nepřečerpáte. Dá se to tam všechno nastavit v tom Google Cloudu, ale je to docela těžký. Je tam to nastavení docela dost. Dále můžete využít další 200 kreditů navíc. My když jsme se na to dívali zhruba měsíc a půl zpátky, tak ten další kredit navíc byl $300. Když jsme vydávali článek, tak to bylo $250, teď už je on $200. Takže jsme tam měli 3 dny zpátky. A těchto vlastně už je on $200 navíc můžete získat jako neziskovka, startup, mediální organizace anebo organizace poskytující krizové informace. Pokud to chcete využít, tak na Google se musíte proklikat přes nějaký formulář, který vás odkáže na další stránku a tohle, jestli splňujete podmínky, a vás bude posuzovat nějaká třetí strana. Není to úplně jednoduchý, třeba neziskovky, musíte si vybrat odvětví, do kterého spadáte. Je tam třeba zdarma právní poradenství a podobně, krizové informace, že to bude nějaké krizové hlášení při nějakých živelných pohromách a podobně. Takže je to docela těžké to získat. Když se podíváte na ty čísla, zdá se vám to teďka asi hodně, ale ve skutečnosti to zas až tak moc není. To si ukážeme dál, proč třeba těch 28 000 dotazů na API u dynamických map není zas tak moc a určitě to budete využívat nejvíc. A za co všechno platím? Tady si řekneme, za co všechno platím. A tady uvidíte malý graf, když se dostanete u Google platform a na dashboard a API and services, tak teď vidíte ten dashboard a vás budou zajímat ty requesty. Je tam taková krásná kalkulačka na Google, kam počet těchto requestů můžete zadat a vypadne vám v tom kalkulátoru částka, kterou budete muset zaplatit. Co se týká těch tří API klíčů, které tam vidíte, tak to budou asi nejčastější API klíče, které využijete. Mapa JavaScript API, o co se tam jedná? Jsou to mapy, kdy potřebujete vlastní design, vlastní marker nebo nějaký pop-up. A za co se tam vlastně platí? A zkoumali jsme to, jestli počet markerů nějak souvisí s tím, kolik je to těch requestů, nezáleží. A vždycky to záleží jenom vlastně na vykreslení té mapy. Jestli tam máte jeden marker nebo 500 markerů, tak je to vlastně jedno. A dále je tam geocoding API, kdy vlastně překládáte adresu na zadním písmenou délku a šířku. Platí tam za každý ten překlad té adresy. Prohlížeče mají nějaké kešování, když třeba zadáte stejnou tu adresu znovu, tak by se to nemělo započítat, ale nefunguje to vždycky a nefunguje to úplně dobře. Takže na to si dát bacha. A nakonec jsou directions API, kde zjišťujete
adresu, když se pohybujete z bodu A do bodu B, a tak vlastně vždycky to je jeden dotaz na tu adresu, nezáleží na tom, kolik mezi tím máte dalších bodů, a nebo jestli to je zadaný adresou nebo zeměpisnou délkou a šířkou. Vždycky je to jenom jeden dotaz. Takže tady máte za co platíte, jak jsem říkal, zajímá vás tady ten součet, respektive do toho kalkulátoru musíte naskládat každé číslo zvlášť, každá ta služba je jinak placená. To jsme měli na tom slajdu předtím. Kalkulátor tam vidíte, kde můžete to potom najít. Kde jak se dá ošetřit dotazy na API? Teď se tam doplacuju, jestli vás napadá, jak se dá ušetřit právě na těch dotazech. Možná tam potom něco najdeme, ale tak mě zajímalo, jestli vás teďka něco napadne rychle. Tady kluci asi budou vidět, nevadí, dobře. Lazy loading, super, ještě něco? Cache, taky dobrý. Tak jo, a úplně nejjednodušší nepoužívat Google API, že jo? Takže, pokud nepotřebuju vlastní marker, nepotřebuju vlastní nějakou mapu, nějaký vlastní barvičky a podobně, tak tam prostě dejte embed. Vložte tam iframe, většinou to bývá na nějaké stránce s kontaktem, a je to zdarma řešení, zbavíte se toho, nebudete muset řešit ani nějaké přihlašování, dávání tam vlastní karty a podobně. Vyřešit to jednoduše embedem. Tak, další věc je použití levnějšího řešení Static Maps. A tady už si můžete nastavit nějaký vlastní marker, vlastní zobrazení mapy. Hlavně je to levnější, je to třeba půlkrát levnější než Dynamics Maps. A takže jich máte 100 000 v těch $200 za měsíc. A co je nevýhoda, tak nejsou interaktivní, nemůžete s tím nějak hýbat, nemůžete oddalovat, přibližovat a podobně. A je tam omezení rozměru. A nebyl by to Google, kdyby tam bylo nějaké omezení. A pokud máte tady ten standardní plán, tak můžete získat mapu pouze o rozměrech 640x640 pixelů. A abyste se dostali na větší rozměr, vyšší rozměr, a tak musíte využít business plán. A tam je potom ta mapa 2048x2048 pixelů. Třetím řešením je odstranění potřebných map. A u nás jsme to třeba řešili u Adventure Cars, a kdy vlastně v patičce na každé stránce byla Google mapa. Samozřejmě oni při nějaké návštěvnosti 10 000 návštěvníků za měsíc, a když každý ten návštěvník prošel tři stránky, tak už překročili ten limit 28 tisíc zobrazení zdarma, a tak už se dostali prostě tam, že to museli platit, což samozřejmě nikdo nechce, všichni to chcou zdarma. A tak jednoduché řešení bylo to, že se ta mapa, která tam byla, a ta dynamická, vyměnila za statický obrázek, který vypadá úplně stejně, a při kliknutí na tu mapu se dostanete do nového okna, anebo můžete na stránku kontaktu. Záleží na vás, kam to budete směřovat. Za čtvrté, ukládání získaných dat. Hlavně při geocodingu si ukládáte získaná data. Nejlépe je to řešit na backendu, to budete řešit nějakou dávkou. Pokud máte třeba firmy, budete mít nějaký seznam partnerů, budete tam řešit, že tam někdo v administraci zadá adresu, tak vy potřebujete samozřejmě získat tu zeměpisnou délku, šířku, abyste mohli vykreslit nějaký bod. Nejjednodušší věc, získat to jednou, uložit si to a pak už to používat pro zobrazení těch map. A je hloupost to získávat na tom frontendu, protože samozřejmě si tím odebíráte z toho limitu ty vaše body nebo ty requesty. Další možností je využití nejlevnější služby, jako je HereWeGo, kde máte 250 000 dotazů za měsíc, takže tam si opravdu postavujete hodně, hodně zeměpisných délek a šířek podle adresy a potom to můžete vykreslit v té Google mapě a do toho limitu těch $200 se vlezete. A my například na portálu GoToBrno využíváme plugin WordPressu ACF, který umí super věci, umí toho spoustu a jednou z nich je právě to, že nám překládá ty adresy právě na zeměpisnou délku šířku, uložíte do WordPressovské databáze a potom už jen vykreslíme těch pár bodů, kterých je 450. Tak a poslední věcí je tady získání mapy na vyžádání, všemocný lazy load, kdy vlastně použijete nějaký zástupný obrázek, tlačítko nebo jiný prvek, který nejdřív uživateli zobrazíte a potom tu mapu vlastně zobrazíte, respektive načtete tu googlovskou mapu až ve chvíli, kdy ten uživatel to opravdu potřebuje. A je možnost to buď načíst tím, že ten uživatel klikne na nějaké tlačítko, na nějaký button, nebo jenom, že na to najde myší, nebo tam může doskrolovat. A těch možností tady je víc, jak to použít. Samozřejmě záleží na té situaci. My jsme vytvořili takové
demo, kde uvidíte, kde to můžete použít a jak to vypadá v praxi. Najdete to na Codepenu a když jste to vy chtěli vidět implementované na reálném webu, a tak se můžete podívat na web Prahy, kde právě ten Lazy Load mají použitý. Jo, mají tady zástupný obrázek, kde už vidíte vlastně nějaké ty body a po kliknutí na tu mapu se teprve načte ta reálná Google mapa, s kterou se dá dál pracovat, můžete klikat na ty markery a podobně. Tak, teď se dostáváme, co už není legální. Tady jsme si předali nějaké hacky na ten Google a samozřejmě můžete jít odsaď pocaď, ale tady už ne. A prostě tam se nepohnete a pak vás Google může penalizovat. Napadá vás nějaký teďka hack, který jsem tady nezmínil a který byste třeba zkusili použít? Kešování. Kešování? Kešování, ano, záleží čeho. A... Uložení těch map. Cože? Uložení kompletně těch map. Jasně, Obrázky. taky problém. Ano, to je jeden z problémů. Takže si zkusím představit, co tam je všechno za problém. Mít více API klíčů. Respektive vy můžete mít pod jedním účtem API klíče, kolik potřebujete, protože samozřejmě tam jste viděli tři API klíče, každý sloužil pro jinou službu. A můžete mít třeba web, který je multijazyčný. A nebo web, kde máte různé stránky, tak si řeknete, dobrý, tak založím si více účtu a na každou stránku si dám jiný API klíč a tím vlastně vyřeším ten problém. A Google to má ve svých podmínkách krásně schovaný pod slovem projekt, takže cokoliv se týká vašeho projektu, takže to může být nějaký web, může být multijazyčný a všechny ty API klíče musí být pod tímto projektem, protože samozřejmě ta stránka má podobný obsah, ať již v češtině, v angličtině nebo v nějakém jiném jazyku a všechno se to považuje za jeden projekt. Takže obcházet se to takto nesmí, že byste si udělali jeden projekt pro českou jazykovou mutaci, jeden projekt pro anglickou jazykovou mutaci, když to má rozdílné domény, tak ten Google to chápe pořád jako jeden projekt a může vás s ním postihnout. Dále je možnost ukládat si strojově získané snímky Google Map. Tak jak jsou tam ty statické mapy, tak samozřejmě super, já bych si takhle ty mapy mohl nějak získávat a ukládat pro sebe a pak je používat. Tohle Google taky zakazuje, protože samozřejmě mu tím utíkají zisky a nevyužíváte těch jeho služeb. Poslední, co je používat snímky Google bez jejich log. Vy samozřejmě, tak jste viděli třeba na tom snímku té Prahy, tak tam mají výřez té Google mapy, ale není tam žádné jejich logo. V levém dolním rohu většinou míváte logo Google mapy, kde se potom prokliknete do nového okna a zobrazí se vám a jejich vlastně v nové okně ta Google mapa. Což je taky postihnutelný, a neměli byste dělat jakékoliv snímky Google Map, kde nejsou jejich loga a podobné náležitosti, tam nějaký copyright a podobně. Co za to hrozí? Co za to hrozí? Hrozí za blokování samozřejmě těch map, které vy používáte, a pak vás můžou skrouhnout další služby, jako je Gmail, Gdisk a cokoliv dalšího. A jak přesně to funguje, nevíme, protože jsme to na vlastní kůži nevyzkoušeli, takže vám nemůžu říct vlastní zkušenost a pocity, a jaké to je, když vás takhle Google začne šikanovat. Takže jsme si řekli, co není legální. Ukázkový případ. A co jsme tady řešili, tak byl portál GoToBrno. Chtěl bych se zeptat, kdo z vás je z Brna? Ruky hore. Tak, dobře. A kolik z vás bylo někdy na tom portálu GoToBrno? Tak, je vás samozřejmě míň. Koukněte se na něj, ten portál je hrozně hezký, dělali jsme ho my, takže je hrozně hezký. Na tom portálu jedna nevýhoda, skoro na všech stránkách jsou Google mapy. Myslím, akorát na dvou stránkách nejsou, což je homepage a rozcestník na praktických informacích. A jsou mapy úplně všude, takže každý návštěvník vidí a načte si samozřejmě Google mapu, což je nějaký request, je jich tam samozřejmě spousta. Tady vidíte nejčastější zobrazenou Google mapu. Chtěl bych se zeptat, tam jsou takové okruhy, kdo jste tam někdy byli, jsou tam různé okruhy zájmu, co můžete v Brně dělat. Jestli vás napadne, jaký je nejčastěji zobrazovaný okruh a tím i nejčastěji zobrazovaná mapa? Já myslím, že to napadá nějaký. Jídlo. Jak? Život v noci. Život nocí, jídlo. Ještě nějaký tip? Pivo. Pivo. Těsně vedle je to okruh, co můžete dělat jako rodiny s dětmi v Brně. Tvoří to celkem 5% zobrazení Google Map na tom portálu. Tak. Takže tu už víme, na to jinak vám si ještě řeknu, že na tom portálu je asi čtyři typy map, které využíváme. Jak byste tady řešili optimalizaci těch requestů, aby jich bylo co nejméně, aby jsme se zase dostali do toho free limitu. Jo, že jste to vlastně víceméně tady zmínili, takže tam nějaký lazy load, bude to ukládání toho geokódování, protože to tam taky využíváme.
a pak tam bylo zjištění nejbližších míst, to se nakonec zavrhlo, protože to nefungovalo úplně dobře, takže to je lepší vybírat ručně. A takže vlastně nakonec jsme přišli na nějaké takové řešení. Vlevo vidíte současnou podobu, kde je taková krásná mapa, není tam vidět logo, takže je to nelegální vlastně, ale je to tam. A zatím žádný postih za to nebyl. A vpravo vidíte vlastně nějakou optimalizaci, jak by to mohlo vypadat, a kdyby tam mohl být ten lazy load na té mapy. A takže s něčím takovým jsme přišli, bylo to hrozně fajn, nápady byly super. No a pak vlastně na řadu připadla nějaká statistika. Je můžete vidět právě z toho rozhraní Google Cloudu a využívání těch map. Když se podíváte, tak tady nějakých 6000 dotazů každý den v průměru. Respektive těch dotazů tam asi 6500 necelých na každý den na to API, což je docela dost. Když se na to podíváme v číslech, tak to vypadá asi nějak takto. Je tam 4 typy map, je tam celkem 4000 akcí, což je geocoding, tam jsme dobrý. Tam je limit nějakých 40 tisíc, 450 míst, tam už je trošku blbější, protože festivaly těch míst můžou mít 1 až N. Co je hodně špatný, tak 170 tisíc dotazů v průměru na API měsíčně a free limit je 28 tisíc. No, celkem to dělá 2,5 milionu dotazů od té doby, co jsme to spustili a stojí to 1200 dolarů měsíčně. Když si odečteme ten free limit 200 dolarů, a vynásobíme to teďka kurzem, dolar je 22 korun a nějaký drobný, tak nám to měsíčně dělá nějakých 22 tisíc. Přemýšleli jsme nad tím, že vlastně samozřejmě to není hezký číslo, jak se to vybruslit, a když jsme to porovnali s tou optimalizací, že vlastně na ten lazy load by nám to vyřešilo asi nějakých 11 tisíc dotazů na to API, tak vlastně konečné řešení, jak to vyřešit, tak bylo tohle. Takže nakonec jsme se rozhodli z Brno, protože bude muset vyměnit ty mapy za mapy.cz, kde momentálně žádný limit neexistuje, takže vlastně tam můžeme mít dotazů, kolik chceme. Samozřejmě riziko je takové, že mapy.cz půjdou ve šlépějích Google, což se několikrát stalo, a dají tam nějaký limit taky. To je do mě všechno a děkuji vám za pozornost.